Znal jsem sokoly a spoléhám na ně, prohlásil T.G. Masaryk, a věru nebylo významnějšího spojence Masarykova úsilí o demokracii než právě sokol. Domácí i zahraniční. Čeští sokolové žijící v cizině pomáhali vytvářet téměř všude na světě národní povědomí. Tyršova idea harmonicky rozvinutého národa fyzicky i duševně a mravně přitahovala pod prapor sokola už od vzniku v roce 1862 a vedla do boje za národní samostatnost. V roce 1912 nazývá anglický Morning Post sokoly dobrovolným národním vojskem. A národ skutečně chodil do sokola cvičit a vzdělávat se. Sokol zůstal národním vojskem i za nacistické okupace a byl nejmasovější základnou odboje. Přinesl také největší oběti. V roce 1945 se sokolská organizace, i když s prořídlými řadami, obnovuje. Znovu začíná uvádět Tyršovu myšlenku do života. Sokol se tím ovšem stává v poválečném období podmíněné svobody latentním nebezpečím pro vládu, prošpikovanou komunisty a moskevskými agenty. Tím větším nebezpečím, že sokol v době dlouhých řečí přikročil k činu. Organizuje svůj 11. všesokolský sled. Ze všech míst republiky se hlásí sokolové k nové práci. Ovšem nikdo netuší, že sled se bude konat 4 měsíce po komunistickém puči, krátce po prohlášení Tita krvavým psem, a naším prezidentem místo milovaného doktora Beneše bude komunista Gottwald. V rámci sletových dnů dorostu vešli mladí sokolové do ulic a jako vůbec první po únoru protikomunistickými hesly demonstrovali za demokracii a svobodu. Jsou první zatčení a stučení. Už od svého začátku komunistická moc byla do lidí a nikdy nepřestala. Film srážky nezachytil. Aspoň však ukazuje, s jakým vlasteneckým souhlasem se postoj sokolů setkával u občanů. Mladí se možná domnívali, že na svobodu mají právo a že tedy nemohou prohrát. Nikdo ještě netušil dosah komunistické zrady vlastního národa, i když náhlé postavení stařičkého bratra Truhláře do čela sokola už mnohé napovídalo. Dorostenecká cvičení sama proběhla celkem klidně. Jen na nástupištích bylo opět nějaké zatýkání. Jak asi bylo soudruhu Gottwaldovi na Strahově? Tisíce lidí, kteří nesouhlasí s komunismem. Bylo mu to jedno? Nebo už přemýšlel, jak zlikvidovat sokol, organizaci, která z vlastních prostředků postavila národu 1300 tělocvičen a 2200 sportovních hřišť? Nebo bylo už dávno stanoveno, jakými prostředky bude národ zbaven své významné opory? Hlavní část, sletová cvičení mužů a žen, však měla teprve přijít. Průvod dospělých se konal pod pohrůžkou, že budou-li se opakovat incidenty jako u dorostenců, bude to mít pro sokol nedozírné následky. Proto byl průvod dospělých jako z ocele, i když přeplněné chodníky nezadržitelně manifestovali svou podporu. Přežili jsme Hitlera, přežijeme i komunisty, mysleli si mnozí sokolové. V archivních záběrech je pouze jugoslávská vlajka, Jugoslávci nikoliv. V průběhu sletu podporováni našimi občany nejen potleskem se totiž často vrhali do potyček s příslušníky SMB. Ve filmu nesmělo být vidět ani, že sokolové se před tribunou s Gottwaldem odvraceli na druhou stranu a čest místo prezidentovi vzdávali památníku neznámého vojína, který byl snad právě proto poté odstraněn z centra města.
Souhrnem, Sokol byl pro demokracii a Sokol představoval více než milion občanů. Sokol byl klasickou demokratickou strukturou. A kdyby jen cvičil, měl také myšlenku. A tak v roce 48 končí. Pod heslem za masovou tělovýchovu rozehnali komunisté nejmasovější tělovýchovnou organizaci na světě. Cílem už nebylo národní zdraví, ale tělovýchova jako politická propaganda. Zabavení majetku, pronásledování, věznění. Sokol není mrtev. Zvedá se z popelu jako Fénix. V první polovině prosince 89 se scházejí sokolští veteráni, aby obnovili československou obec sokolskou. Hovoří filozofové, spisovatelé, sokolové přispěchavší z exilu. Sokol totiž nikdy nebyl zcela mrtev. Právě zahraniční sokolstvo pracovalo dále ve svých zemích a dokonce pořádalo slety. A tady v Praze, ještě hluboko za vlády komunistů, začali nacvičovat prosokolský sled chystaný do Paříže, bez ohledu na to, zda se jim podaří do Paříže dostat. Sokolky. K úžasu světa Sokol otevřel tělocvičny ženám už v roce 1869. Sokolky pamětnice. Pamětnice dob, kdy statisíce lidí spontánně chodili do sokoloven a knihoven Sokola. A kdy dostat se na Strahov bylo vyznamenání. Pamětnice dob, kdy sled nebyl nakomandovaným a drahým politickým špásem, ale naopak přinášel do sokolské pokladny zisk. A sokolové skutečně jedou na začátku léta 1990 na sled do Paříže. Budou mít úspěch a vrátí se s desítkami zahraničních bratrů a sester, aby zacvičili i v Praze a budou také přijati prezidentem Havlem. Ale jsou otázky, které tím nebudou zodpovězeny. Podaří se Sokolu v současném světě být opět mohutnou celonárodní silou a pozvednout národní zdraví, tělesné a duševní? Ale není naopak zase Sokol právě tou organizací, která by mohla, především na venkově, obnovit spolkový a společenský život? Sokolové odjíždějí do Evropy. Jak často říkáme, že chceme do Evropy. Doktor Miroslav Tyrš říkal, že náš národ se musí zařadit do společnosti svobodných národů jako rovný s rovným. A znal cestu. Už před 130 lety. Citujeme. Věc sokolská však, jak se obrací ke všem stavům a vrstvám, znamená tolik, co tělesné i mravní vychování a šlechtění národa.